Já bych se vdávala, až se třásla. Ukaž ručku, děvenko, vyjevím ti, co bude, i to, co nebude. Já na to nevěřím. No, věř si nevěř, ale kdybys tak měla alespoň jeden lichej koláček. Ale to jsou hlouposti. To, co bude, to žádnej neví. Hlouposti? Ale to, co nám večer oheň vypráví a vítr šeptá. No, srdce nemám z kamene. Tady máš koláč a jdi si poslech. Jejda, zaplatí to pánu, děvenko zlata. Pusť, nechci. Ale přeci ti nezůstanu nic dlužná, ukaž tu ruku. Vidím cestu. Dalekou, předalekou. A to jsi ty čáry pěkně popletla. Ale kam bych chodila, kdo by se staral o chalupu? Ale ne, vidím cestu, tamhle se oheň červená a plameny šlahají. Jejo, Nánku, aby mi tak chalupa shořela. Ale ne, to ne. A kde máš toho ženicha? Toho tam nevidíš? No víš, od hladu se mi dělají žitky před očima. Nebyl by ještě jeden koláček? Ale tak to můžeme být. No podívej, Nábel. Tady nechuš si. Tak co je s tím ženichem? Je tam? Je? A ne, jeden. Můj, ty tam do kudy nadej. Snad jich tam není plátlaň. No, jsou tři. Jeden je červený. Druhý je stříbrnej. A třetí celý zlatý. Aby tě husa kopla. No, husa. Jeden mužský do chalupy bohatě stačí. Ne,